Vážení a milí přátelé, příznivci našeho Západočeského muzea, jmenuji se Lenka Merglová-Pánková a jsem spoluautorkou a kurátorkou výstavy, která je teď pro vás připravena v Západočeském muzeu v jeho hlavním sále, nebo v jednom hlavních ze sálů. Je to výstava, která se věnuje českému porcelánu. Připravili jsme pro vás porcelán od 18. století až do současnosti. Přijďte se podívat na to nejzajímavější, co jsme vytáhli z depozitářů českých muzeí. Výstava trvá až do konce dubna. Těšíme se na vás.